Krásný den a je to tady čtvrtá meditace, čtvrtá mudra, čtvrtá pranayama, čtvrté téma vánoční, který je štědrost. Samozřejmě štědrost patří k Vánocům, to je jasný. Ne tak úplně ve smyslu, pojďme si dát co nejvíc dárků a vykoupit celý globus, ale třeba právě v tom gestu, kdy se prostírá pro kolem jdoucího, kdyby se někdo ztratil, kdyby někdo potřeboval pomoc, kdyby měl někdo hlad, tak aby jsme byli připraveni dávat. A samozřejmě se to netýká i jenom materiálních darů, ale samozřejmě i výše zmíněných vánočních emocí, jako je láska, radost, naděje a tak dále a tak dále. Takže pro tuto příležitost jsem vybrala mudru Varada a je to vlastně otočení dlaně dolů. Vy si ji pak položíte na stehno, ale vlastně prsty směřují dolů. Je to právě gesto daru, gesto milosti, gesto obdarovávání. Takže pojďte si otočit prsty dolů a dlaň ven a nechte ji vlastně ležet na svém stehnu. No a jako naší pranajamu jsem vybrala úplně jednoduchý jogový dech, který znáte z lekce. Protože Vánoce se blíží, občas to opravdu může být trošku stresující akce a tenhle ten dech je jednoduchý, takže vás nebude stresovat, i protože už ho znáte. A tím, že se jedná o hluboký vědomý dech, tak se vám sklidní nervový systém. Takže proto. Takže pojďme na to. Sedneme si dlouhá páteř. Máme naše gesto daru. Zavřeme oči, levá ruka klidně může jít na bříško. Úplný výdech. A jedeme nádech. 1, 2, 3, 4. Výdech nosem. 1, 2, 3, 4. Nádech. 1, 2, 3, 4, výdech. 1, 2, 3, 4, nádech. 1, 2, 3, 4, výdech. 1, 2, 3, 4, nádech. 1, 2, 3, 4, výdech. 1, 2, 3, 4, nádech. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Počkejte si na váš výdech. Nechte pranájamu odejít, nechte kontrolu dechu odejít. Najdeme klid v našem těle a znovu začneme vnímat náš dech. Představte si, že v našem středu se otevírá nádoba plná světla a tepla. S každým výdechem z ní proudí vlna laskavosti a štědrosti k druhým. S každým výdechem z ní proudí vlna laskavosti a štědrosti k druhým. Uvědomíme si, že štědrost není jen o darech, ale o pozornosti, čase a laskavém slovu. V duchu si položíme otázku, jak mohu dnes obdarovat svět svou přítomností. Jak mohu dnes obdarovat svět svou přítomností.
jak mohu dnes obdarovat svět svou přítomností. Přijímáme myšlenku, že jsme my sami zdrojem hojnosti. A v tomto duchu já vám děkuji.